Dobrý den, přátelé! Jsem rád, že posloucháte monitor a proto vás vítám na jeho palubě. Dnešní den, tedy 9. září, je 252. dnem roku a do konce roku nám tudíž už zbývá pouze 113 dní. A do voleb, vážení přátelé, nám zbývá už jen pouho pouhých 29 dní. I když se volby kvapem blíží, nesmíme zapomenout na to, že i dnes někdo slaví meniny. Tím oslavencem jsou dnes Danieli, kterým nepochybně všichni přejeme jen to nejlepší. A jak bývá zvykem, tak jen krátce k tomuto ženskému křestnímu jménu. Vedle toho, že má Daniela nadčasový význam, má také krásnou formu a podobu. Jméno je ladné, lehké a okouzující, a tyto vlastnosti propůjčuje i svým nositelkám. Nutno poznamenat, že ženské křestní jméno Daniela má mužský protějšek ve jménu Daniel. Ještě dodejme, že jméno Daniela má hebrejský původ stejně jako mužská varianta Daniel pochází z hebrejského Daniel, které se dá přeložit jako Bůh je můj soudce nebo souzena Bohem. A spolu s Danielou slaví dnes Meniny také Gordana, Neklan, Omar a Pulcherie. A abych nezapomněl, dnes je Den horníků a považte také Den dyslexie. Tak to je pro začátek všechno a teď už vyplouváme. Minule jsme nedokončili první část epilogu Jana Campbella tak dnešní monitor zahájíme tím, že druhou částí dokončíme první část. No to je opravdu krásná věta. Druhou částí dokončíme první část. Ale nakonec vždy to tak je. Takže epilog, dokončení první části. Prostředí, ve kterém se rodí první post-COVID-19 vlaštovky, přeje jejich růstu a tezím uvedeným v první části příspěvku. Demokracie lži totiž nemá šanci na dlouhý život. Proč? Lež má krátké nohy, nese sebou batoh se zátěží z nestrávené minulosti, nekontrolovaných emocí, polovzdělanosti a hladu s frustrací a planých přání o budoucnosti bez vize. Nevydrží proto běh s kapitálem transformujícím se z papíru do cifer? Ignoruje význam přítomnosti a první vlaštovky, která samo o sobě Jaro nedělá. V kontextu ale představuje trojici napomáhající změně nebo proměně systému. Za prvé, nemožnost zveřejnit skutečný původ COVID-19 již proto, že se jedná o politizovaný a sofistikovaný instrument v boji o život a na smrt přežitého systému. Za druhé, Politikaření při registraci východních vakcín v EU a USA, které můžeme každý den sledovat, vede k regionalizaci významu EMA, FDA a podobných západních institucí s mnoha následky zabalených v tichu. Za třetí, přichází doba, kdy státní moc, nucení a diskuze o COVID-19 ztrácejí na síle a množství lží a výmyslů roste. Proto stoupá nevěrohodnost, agresivita a ochota moci segregovat společnost, obětovat vlastní hodnoty a národní identitu. Dokazuje to i mnou vlázních pozorovaný tzv. dlouhý COVID-19. Tím se označuje zvýšení hladiny protilátek s krátkodobou ochranou před zvýšením ukazatele dlouhodobé ochrany. Někteří post-COVID-19 pacienti si stěžovali na zvýšení protilátek 8 až 9 měsíců po nemoci. Nebudu se rozepisovat na toto téma, které v podstatě znamená, že někde ve vás vysí COVID-19 a šíří se. K takovému stavu dochází, když imunitní systém virus úplně nezabije, zůstává v lidském těle, dokud není aktivován a nezačne se množit. Proto také nevede bezprostředně k smrti člověka. Vím něco o lékařské etice a proto si dovoluji hodnotit požadavek na povinné očkování v takové nejisté situaci jako obtížný a sporný již proto, že základní principy očkování a z něho vyplývající konflikty, včetně nevylučitelného a neproskoumaného křížení COVID-19 jinými viry, nejsou toho času veřejně a věcně diskutovány. Pokud jde o očkování, státní moc vědomě předstírá, že je bezpečné a že pojistkou proti onemocnění a šíření viru. Ve skutečnosti při použití kritérií používaných v analýzách rizik nic takového neexistuje. Za to existuje vyšetřovatelská otázka bez oficiální odpovědi. Jak může neočkovaný člověk ohrožovat očkovaného tím, že by ho mohl nakazit nemocí, proti které je očkovaný očkován. Než se státní moc pamatuje z otázky a najde odpověď, bude oficiálně vyhlašovat prémie pro očkované, ovlivňovat rozhodnutí pomocí materiálních, cestovních a jiných výhod a segregovat. Tím se státní moc dostane na vrchol neprofesionality, vědomého klamu ze strachu státy moci, nezodpovědnosti vůči občanům a neznalosti věci a na cestu k trestu. Ten bude oznámen i hned po ohlášení konce trojboje, protože žádná skutečná revoluce se neobejde bez krve a odstranění svědků a česká sametová revoluce patřící do skupiny her na revoluci se ve světě nehraje. V předvolební době, proto budou politici mluvit více o demokracii, dobrovolnosti a svobodě při rozhodování o očkování, aby brzy po volbách mohli rychle zapomenout na své sliby a utíkat před trombózami, poškozenými plícemi, post-COVID-19 psychózami, kognitivními poruchami a dalšími následky, včetně imunitní odpovědi, typické například pro MISC, s přítomností viru ve střevech u očkovaných dětí, jak se píše ve zprávě kliniky MIT na portálu Healio. Daleko ale neutečou ani před otázkami například, proč represe, klam a postupná segregace obyvatel, když na světě neexistuje nic jako dostatečná hladina protilátek k ochraně před infekcí koronaviry. Proč by měl být údajně vyléčený člověk očkován, pokud po nemoci nevytvoří protilátky? Proč máme věřit časovému údaji, to je v době po prodělaném onemocnění více než kontrole protilátek? Pokud jsem správně informován, v České republice se obecně nekontrolují protilátky jejich kvalita a kvantita. Obvodní lékaři sice nemají jejich kontrolu ani v poslední metodické příručce. Za to jí mají v Rusku a jinde ve světě, kde se protilátky kontrolují. Podle veřejně dostupných dat Covid-19 si vyžádal 4 miliony životů obyvatel a více než 180 milionů onemocnění. To mimo jiné znamená, že existuje mnoho potenciálních obětí, že infekce neopouští tělo a COVID-19 mutace a jiné pokračují ve své destruktivní práci i přes protilátky vakcíny a rehabilitaci. Ve skutečnosti a výsledku to však znamená, že peníze přidělené na vědu nejdou na vědu, ale na financování zpráv, statistik a moderního lisenkoizmu. Ten po zničení národní vědy nejen v České republice vzkvétá s pomocí papírování. Ve výsledku dostáváme varovný příklad patologické vědy se všemi symptomy, které definoval laureát Nobelovy ceny Irving Langmuir. O nich jsem již několikrát psal, ale ta přednášel na univerzitě. Otázka spojená s tímto pozorováním: Může věda přežít? Se podobá otázce, kdy zmizí COVID-19. Nikdo nemůže odpovědět na otázky, protože obě možnosti jsou stejné. Korporátní financování vědy vykazuje trend zvýšené pozornosti k materiální stránce věci a vzdělávací systém je v krizi. Proto myšlenka založení kopie německého institutu Roberta Kocha v České republice budí u mě ironický úsměv. Potřebu nezávislé kontroly a následné odmítnutí. Kopie instituce nemůže být nikdy originálem a ve skorumpovaném systému nemůže odpovědět ani na otázku a účinnost vědy. Ta by měla být hlavní náplní práce institutu, ne distribuce peněz a hodinu platných protokolů. Jednou z mála útěch pro občany představuje skutečnost, že Lomonosovové, Mozartové, Puškinové, Vernacký a podobní se rodí bez ohledu na financování státní moc a její přání. Představují totiž boží dar. Ten si nemůže žádná vláda a žádný občan koupit. Ani takový, který může beztrestně privátně létat do vesmíru a být oslavován pomateným davem při současném trestu za překročení rychlosti na dálnici. Druhou útěchu představuje základní změna systému, nebo proměna, ke které dochází v probíhajícím trojboji. Jaký bude nový systém, nevím. Předpokládám ale, že jeho tvůrci, loutkovodiči, budou chtít žít, protože smrt je i pro ně smrtící představou. Proto se mi mimo jiné jeví zveřejňování rostoucího počtu protokolů pro léčbu a prevenci COVID-19 infekce zpráv a statistik České republice a jinde ve světě jako nesmysl a bezvýznamu. Význam pro novou vládu České republiky bude mít duel mezi Evropskou unii a Evropskou komisí a vládou Velké Británie kvůli nejsložitější otázce Brexitu. Tou je severoirský protokol – Evropská unie, fungující na principu supernacionality, bude mít také co dělat s členy Rady Evropy, založené na mezivládním principu a občany členských států Evropské unie, dojde -li k nezvratné segregaci občanů a pocitu ztráty zbytku jejich důstojnosti. Vláda Spojených států, a je zcela jedno, kdo v ní je formálním šéfem, bude během dnů zvyšovat strop vládního dluhu. Kongres USA 237. obdržel staroznámé varování před hrozbou neplnění povinností se zmínkou o nenapravitelném poškození ekonomiky země, pokud nebude po 31. červenci zvýšen strop vládního dluhu a nebude pozastaven limit výpůjček. Půjčování peněz nemůže být v dané situaci ve Spojených státech a ve světě s trojbojem omezeno. Podpis prezidenta USA je formální záležitostí v situaci, kdy válka se nevyhlašuje, je za dveřmi, kdy se vydírá komprimáty a odposlechy a zabíjí se pomocí dronů. Značné výdaje rozpočtu potvrzují odhodlanost Spojených států bojovat s Ruskem a Čínou, ale i s Evropskou unii na několika frontách současně, včetně vědeckých a obchodních. Za zmínku stojí i skutečnost, že kongres ještě nevyřešil problém s dvanáctkou dezinformátorů. Ti jsou podle výzkumného centra pro boj proti digitální nenávisti zodpovědní za šíření 65% veškerého antivakciačního obsahu na sociálních sítích. Žebříčku dominuje američan Joseph Merkoa, mistr ve vydělávání milionů dolarů v období nejistoty s pomocí IT a umělé inteligence a webu v 11 jazykových verzích, které jsou ve vlastnictví digitálního kapitálu a prodejem všeho možného, jenom ne všeobecně platné, prověřené pravdy a řešení výzvy spojené s COVID-19. V Číně dojde k rozšiřování seznamu lidí a organizací nepřátelsky naladěných k politice Čínské lidové republiky. O spolupráci ve vědě a vzdělávání nebude možné mluvit ani myslet. Vzdělávací instituce a na spekulaci založené nebo privatizované státní organizace s kapitálem získaným na amerických burzách zmizí. Semináře typu, který nedávno organizoval Synopsis, během kterého někteří odborníci na otázky týkající se Číny prohlásili, že Čína prostřednictvím spolupráce v boji proti pandemii a investic v České republice nasadila dezinformace, se stanou zcela zbytečným plítváním peněz. Degradují do funkce alibi pro sponzory a finanční úřad a složky v archivu. Nikdo kromě podporovatelů je nebude brát vážně, protože výsledky politiky Číny ve světě, technice a obchodu nedovolí na delší dobu nalepit Číně nálepku dezinformace. V této souvislosti připomínám důležitý nástroj zahraniční politiky veřejnou diplomacii. Čína investuje do tohoto nástroje, který málo kdy dosáhne všeho najednou v konkrétní politické situaci, ale vytvoří příznivé prostředí pro zahraniční politiku jako celek značné prostředky. Vzhledem k politické situaci v Evropské unii a České republice, Čína bude nucena změnit taktiku. Částečně formu i obsah veřejné diplomacie a aktivit, včetně prezentace projektu 16 plus 1. Ten žije i bez doprovodu českých médií, která o něm nepíší. Neoficiální zprávy z Číny a Balkánu indikují, že Česká republika se bude dále topit v předsudcích, mýtech a neschopnosti věcně komunikovat. Výsledkem bude oslabení potenciálu vzájemně výhodné spolupráce s Čínou. Ztráta zbytku respektu a představitelný zápis České republiky v neveřejném seznamu nepřátelských států Číně, který již existuje v Ruské federaci. Tam se dějí věci, které by měly zajímat KSČM, její odpovědné osoby za marketing a volební kampaň. Proč? Protože v Ruské federaci nelze vyloučit, že snaha páté kolony redukovat komunistickou stranu Ruska na úroveň dekorace může být úspěšná. Taková snaha nevylučuje manipulace během volební kampaně a samotných voleb, zvýšenou agresivitu a emocionálnost protivníků strany mimo velká města, kde je podpora komunistů mnohem větší, než píší liberální média. Aktivní difamace lídra strany Zjuganova Odmítnutí žádosti Pavla Grunidina na účast ve volbách jako kandidát ruských komunistů a další skutečnosti, včetně totálního propadu zájmu občanů o Navalného a jeho podporovatele žijící zahraničí, vytvářejí v kontextu voleb a post-COVID-19 situace v Rusku možnou pro bezbřehou rusofobskou kritiku voleb ze strany Evropské unie a České republiky. O vztahu České republiky a Evropské unie s Ruskem potažmo s Čínou pojednává epilog část 2. A v té budeme pokračovat příště. Teď se vydáme do Ruska a zase si jednou podíváme do Rustratu. Tam se včera v podvečer objevil článek Vyjednávání o Kurilských ostrovech je nevhodné. Japonská vláda přednesla ruské straně prezentaci o zvláštním daňovém režimu, který Rusko plánuje zavést na Kurilských ostrovech. Informuje o tom agentura TASS s odvoláním na generálního tajemníka kabinetu ministrů Katsunobu Kato. Podle něj podání říká, že společná hospodářská činnost by měla být prováděna, aniž by bylo dotčeno postavení japonské strany. Je třeba poznamenat, že japonská strana opět zapomíná na určitá historická fakta. V souladu s obecně uznávanými výsledky druhé světové války a podepsané kapitulace je vlastnictví Iturup, Kunashir a Shikotan a skupiny přilehlých malých neobydlených ostrovů nepopiratelné. To opakovaně zdůrazňovala nejen ruská strana podle podmínek konference v San Francisku z roku 1951 a mírové smlouvy Japonsko uznalo ztrátu svrchovanosti nad Tajvanem, Pescadorem, Paracelem, Spretliho ostrovy a nad Koreou. Zřeklo se všech práv, zákonných důvodů a nároků na Kurilské ostrovy a na tu část ostrova Sachalin a přilehlé ostrovy, nad nimiž Japonsko získalo srachovanost podle smlouvy Sportsmutu ze dne 5. září 1905. Je třeba poznamenat, že Moskva opakovaně nabídla podepsání mírové smlouvy mezi Japonskem a Sovětským svazem. 19. října 1956 tedy Sovětský svaz a Japonsko dokonce přijali Moskevskou deklaraci, která umožnila ukončit válečný stav a obnovit diplomatické vztahy mezi oběma zeměmi. Sovětský svaz zároveň po podpisu mírové smlouvy souhlasil s převedením dvou ostrovů do Japonska – Kabomadze a Shikotan. Pod tlakem Spojených států však japonská strana odmítla podepsat mírovou smlouvu. V případě, že by Japonsko stáhlo své nároky na Kunašerské ostrovy a Iturup, to jest na nejzápadnější a pak největší z jižních ostrovů Kuril. Washington odmítl vrátit souostroví Ryuku s ostrovem Okinawa do Japonska, kde byla umístěna americká vojska v souladu s podepsaným japonsko-americkým bezpečnostním paktem. Stejný dokument poskytl Spojeným státům právo rozmístit pozemní, letecké a námořní síly v Japonsku nebo v jeho blízkosti a umožnit vyvinout na Japonsko vojenský a politický tlak. V roce 1993 byla podepsána tokijská deklarace o rusko-japonských stazích, která uvádí, že Rusko je právním nástupcem Sovětského svazu a všechny dohody podepsané mezi Sovětským svazem a Japonskem budou uznávány Ruskem i Japonskem. V roce 2004 Rusko oznámilo, že jako nástupnický stát Sovětského svazu uznává deklaraci z roku 1956 a je připraveno vést územní jednání s Japonskem na jeho základě v rozsahu, v jakém byly tyto dohody. Japonská strana odmítla položit tuto otázku, navzdory tomu Moskva opakovaně nabídla Japonsku, aby se setkalo na půl. Oficiální Tokio však předkládá podmínky, které jsou pro Rusko nepřijatelné. Současné prohlášení japonské strany není ničím jiným, než neochotou zvážit problém prostřednictvím diplomatických konzultací a oboustranně výhodné spolupráce – Mezitím prezident Vladimír Putin opakovaně prohlásil, že ruská vlajka nebude nikdy spuštěna nad žádnou částí kurilských ostrovů. Moskva je nikdy nikomu nedá, sama bude investovat do rozvoje regionu, pokud Japonci z politických důvodů ignorují výhody ekonomické aktivity v ruských kurilech. Rusko bylo a je pro společné ekonomické aktivity v jižní části Kurilských ostrovů. Parametry této práce, včetně daňového režimu na suverénním ruském území, však budou stanoveny v souladu s rozhodnutím ruské vlády. A ještě jednou z Ruska. Tentokrát si vezmeme kruce ruce včerejší Ryunovosti. Přiznám se, že mi nějak uniklo, že 23. srpna ve vesnici Pervalnuje v regionu Simferopol došlo k poškození plynovodu, který sloužil k zásobování vesnice a vojenské jednotky. Pokud byla v mainstreamu o tom zpráva, tak zcela celamrňavým písmem někde upozaděna za důležitými zprávami jako kdo, s kým a za kterým křovím. No bodej by tomu tak nebylo, když se jednalo o sabotáž. Tak teď včerejší podvečerní RIA novosti. Zacharovou reakce západu na sabotáž na Krymu pobouřila. Zacharova říká: Ukrajinská sabotáž na Krymu se pro západ stala novou normou. Západní země vnímají ukrajinskou sabotáž na Krymu jako normální stav, uvedla mluvčí ruského ministerstva zahraničí Maria Zacharová. Jak již bylo dříve uvedeno v tiskové službě Krymského ministerstva vnitra, 23. srpna ve vesnici Pěrevalnoje v regionu Simferopol došlo k poškození plynovodu, který sloužil k zásobování vesnice a vojenské jednotky. Jeho práce byla obnovena další den, 4. září. FSB zločince zadržel. Prostředníkem byl místopředseda Mejlis. Nariman Dzelijadov a vykonavateli Asan a Aziz Achmetov. V červnu poslední jmenovaní odcestovali na Ukrajinu, kde byli cvičeni v trhavinách a vojenské zpravodajství za sabotáž přislíbilo zhruba 2000 dolarů. Jak napsala Zacharova v Telegramu, Západ si nevšimne, že Kiev snaží se vnést do stavu věcí na poloostrově svár a destruktivitu a podporuje kyjevský režim v jakékoliv protiruské aktivitě. Jsou detaily těchto monstrózních incidentů známy západním hlavním městům? Ano, jsou známy. Washington a Brusel ovšem vědí a mlčí a proto alespoň tolerují neli spoluúčast. Zdůraznila Zacharova připomněla, že po incidentu tiskový tajemník amerického ministerstva zahraničí Ned Price oznámil odvetu proti Mailis a požadoval propuštění sabotérů. Oficiální zástupce Evropské unie pro zahraniční politiku Peter Stano zase vyzval k plnění závazků podle mezinárodního práva ruskou nikoli ukrajinskou stranou. Dodala Zacharova Zacharova poznamenala, že Západ obvinuje Moskvu z diskriminační politiky vůči obyvatelstvu krymských Tatarů na poloostrově. Podle mluvčího ministerstva zahraničí je opak evidentní. Krymsko-tatarský jazyk získal status státního jazyku, roste počet krymsko-tatarských tříd a škol, fungují národní média, přidělují se peníze na bydlení, staví se mešity a tak dále. Ukrajinské úřady s řešením těchto otázek podle ní mnoho let otálí. Po návratu poloostrova do Ruska navíc Kiev zorganizoval vodní a energetickou blokádu regionu. Afghánistán. 20 let ničení, válka, úpek. Ale jsou i jiné zajímavé věci než vojáci a tlumočníci. Proto bylo užitečné otevřít si dnešní první zprávy. Z nich se člověk dozvěděl, že padly žaloby na světové banky za financování Talibánu. Deutsche Bank, Danske Bank a Standard Chartered byly obviněny z nepřímého financování Talibánu a al kaidi Kromě toho Taliban získal finanční prostředky z prodeje opia, zdaní a prostřednictvím Havaly, neformálního systému finančních převodů, médií ve Francii a ve Spojených státech. V srpnu podala zhruba stovka rodin amerických vojáků a civilistů, kteří zemřeli v Afghánistánu žaloby na velké banky Deutsche, Dánské a Standard Chartered a dvě společnosti specializující se na převody peněz a směrárenské služby, Placid Express a Wall Street Exchange. Tyto instituce byly obviněny z vědomého usnadnění převodu milionů dolarů teroristům, což usnadnilo použití násilí vůči Američanům v Afghánistánu. Píše francouzský finanční deník Lezeko s odvoláním na žalobu. Evropa 1 uvádí, že Taliban získal značné zdroje prostřednictvím prodeje opia, darů z cizích zemí a cel, které uvalil na hraniční přechody ve všech dobytých regionech, někdy dosahoval až 30%. Tento systém jim poskytl přes 3 miliardy dolarů ročně ještě před převzetím kontroly nad celým Afghánistánem. Následně Taliban vytvořil 2,5% systém islámské daně z příjmu každé domácnosti a 10% z hodnoty zemědělské sklizně. Obchod s opiem navíc přinesl každoročně Talibanu mezi 400 miliony až 2 miliardami dolarů. New York Times píše, že Taliban využíval k financování svých výbojů také síť podzemních bank. Jedná se o systém zvaný Havala, který mnoho Afgánců používá k získání finanční podpory od příbuzných žijících v zahraničí. Bez hotovosti Havala by se ekonomický život celých regionů Afghánistánu zastavil, píše New York Times. Havala funguje za předpokladu, že můžete posílat stejné částky ze dvou různých míst, aniž byste fyzicky posílali hotovost, ale zaznamenávali pouze hodnotu převodů. Umožňuje daňové úniky, vydírání a praní peněz, píše deník New York Times. Expert na americkou univerzitu v Kábulu Harun Rahimi, který studoval systém Havala, řekl New York Times, že to pro nikoho není diskriminační mechanismus. Pokud jste terorista a chcete financovat útok v Kábulu, Budete také vítáni s otevřenou náručí alternativními bankéři. Média upozornila, že způsoby financování občanské války Talibánu nestačí k posílení afgánské ekonomiky. Talibán vyhrál válku v Afghánistánu, ale za cenu tohoto vítězství se může ukázat ekonomická krize. Až dosud byl Afghánistán zemí, která finančně kolabovala. 80% z 10 miliard dolarů to jsou roční výdaje státu na veřejné služby. Pocházely z fondů zahraniční pomoci. Připomíná Evropa 1. Spojené státy utratili přes 145 miliard dolarů pro obnovu Afghánistánu podle údajů federálních úřadů, hlásí New York Times. Deník předpokládá, že Taliban může získat finanční prostředky z Pákistánu, Iránu a Číny, protože tyto země tam hrají svou vlastní geopolitickou hru. Nyní se instituce jako Světová banka a Mezinárodní měnový fond stáhly z Afghánistánu a zachránili téměř 10 miliard dolarů. Rezervy afgánské centrální banky byly zmrazeny v zahraničí. V červenci loňského roku New York Times uvedl, že převody peněz z účtu vojenské rozvědky GRU na Taliban, zjištěné americkými rozvědkami, potvrdili zprávy, že Moskva financovala útoky na americké vojáky a koaliční síly v Afghánistánu. Associated Press poté odhalila, že vysoce postavení představitelé administrativy Bílého domu měli informace o ruském financování útoků na americké vojáky v Afghánistánu již v březnu 2019, tedy o rok dříve. A teď už půjdeme domů do té naší malé české kotliny, ve které nás tím, co se u nás v nedávné minulosti dělo, provede defense sametoví dizidenti v letech 1990 až 2021. V době všeobecných lží stává se pravda extrémismem. V době vládních a mediálních konspirací stávají se fakta konspiracemi a každý rozumný člověk konspirátorem. V době totality stává se každý slušný člověk dizidentem. Denně jsme masírováni režimními médii, jakou máme svobodu a demokracii. Denně slyšíme, jak to bylo za minulého režimu špatné se svobodou slova a s občanskými právy, což nikdo nepopírá. Mnoho lidí se ale stále milně domnívá, že dnes žijeme v demokracii a že máme svobodu. A že režim řeší jen nějaké extremisty a výjimky do okamžiku, než dopadne totalitní bezpráví i na ně nebo na jejich blízké. Realita je, že stav svobody, občanských práv a trestně právní persekucí občanů za vyjádření názoru různými způsoby je dnes ještě horší. Také gumových ideoparagrafů je víc. Už cirka 15+. Plus. Pro lidi, kteří zastávají kapitalistický či vyhraněně pravicový světonázor, je často bolestné si tuto pravdu přiznat. Trestně právní útok režimu může dopadnout na kohokoliv z nás, dnes už kdykoliv a naprosto za cokoliv. Ve skutečnosti jsou disidenti všude kolem nás a jde jen o to, jestli je chceme nebo nechceme vidět. Připomeňme si bodově jen ty nejznámější excesy čarodějnických procesů z dizidenty polistopadové totality. Kriminalizace za vylepování samolepek, případ Vondrák Dupová. Kriminalizace za nesení transparentů a projevy. Šest mladých lidí z řad tzv. dělnické mládeže. Kriminalita za písně a organizování koncertů mnoho osob a skupin kriminalizace za pomalování politických billboardů placených zdaní občanů případ Smetana kriminalizace za publikování převzatého textu případ Stvora kriminalizace za vydání knihy příklad Kamas kriminalizace za překlady projevů historické osobnosti příklad Ber Zákaz politické strany. Případ dělnická strana. Proces ve stylu 50. let. Případ rád. Kriminalizace za názory a články. Případ sedláček. Kriminalizace za nesouhlas účastí českých žoldáků v Afghánistánu, případ Dobner. Kriminalizace za zaslání šeku chudým rodinám postižených dětí, Případ Kotleba, příklad za všechny ze Slovenské republiky. Kriminalizace za politickou činnost vydávání knih, pořádání zákonem povolných demokracií. Adam Bartoš. Americkou ambasádou placený a koordinovaný puč vůči prezidentu České republiky. Případ červené karty Zemanovi. Kriminalizace za nápisy, cedule, Památník věnovaný historicky posledním pracujícím Romům na území České republiky. Případ Kozák, Bulíř. Kriminalizace za vyjadřování k nekompetentním a protiprávním rozhodnutím a chování soudců u soudu. Jiří Fiala. Likvidace webu, účtů a sociálních sítí a to přímo ze strany vlády a ministerstva vnitra i směrem do zahraničí. Případ White Media Kriminalizace za písemné vyjádření názoru na sociální síti na šest let nepodmíněně. Benedikt Čermák Policejní zamezení výkonu poslaneckého mandátu, aby se umožnilo zvolení prezidentského kandidáta. Miroslav Sládek během zvolení Václava Havla Zamezení a omezování výkonu poslaneckého mandátu během údajné epidemie COVID-19 Lubomír Volný, Marian Bojko. Velké množství mužů, které stát, feministické soudy a neziskové organizace připravili o jejich rodiny, děti a živobytí, například Petr Vlček, Ročně čelí cirka 30 tisíc otců opatrovatelským soudům. Protiprávní exekuční kriminalizace a likvidace podnikatelů a firem, Ministerstvo financí a lichvářské firmy, mnoho případů podnikatelů a firem. Protiústavní likvidace zaměstnanců OSVČ, podnikatelů, firem vládou, politiky a orgány hygieny v období údajné epidemie COVID-19. Perzekuce občanů a brutální, bezdůvodné napadání policisty na příkaz vlády a politiků v období údajné epidemie COVID-19. Mnoho občanů zátěžně napadených na ulici, brutálně napadené maminky a tatínci s dětmi, mnoho pokut a to vše jen a pouze za otázku, ne zakrývání dýchacích cest na čerstvém vzduchu. Obrovský počet vražd, sebevražd, a existenčně likvidovaných českých občanů v přímém či nepřímém dopadu zločinného kapitalistického režimu, jejíž počet určí až jiný režim, odhadem může jít o miliony občanů. A mnohé a mnohé další případy, kdy počet kriminalizovaných dizidentů za ideozločiny narůstá do obludných rozměrů. Tímto v žádném případě nijak Nerelativizuji zločiny komunismu, pouze zdůraznuji zločiny následujícího režimu, které se neprávem zamlčují nebo bagatelizují. Omlouvám se všem persekvovaným statečným občanům, kteří ve stručném výčtu nebyli uvedeni. Vyjadřuji respekt a poděkování každému občanovi, který se současné totalitě postaví dle svých možností. Také vyjadřuji respekt a poděkování zásadovým lidem, jako je občanský a právní aktivista pan Pecina, kteří se do složitých a rizikových procesů obhajoby dizidentů proti státu pouštějí a dokonce je často i vyhrají a pomůžou nevinným lidem. Nově přijatý fašistický pandemický zákon umožní další extrémní eskalaci fyzického i bezprávního násilí režimu vůči občanům. Jehož následkem budou neodvratně další disidenti a další režimem přímo či nepřímo zlikvidovaní čeští občané. V praxi platí už 30 letá doktrína režimu, že pro běžné občany se ordinuje feudální kapitalismus, zatímco pro úzkou vrstvu vládnoucí třídy a protekční kádry socialismus. Mafiánský a sociální režim se nově transformuje do bezprecedentního mixu kapitalismu, neomarxismu, oligarchie, fašismu, feudalismu a digitálně zdravotnické totality. To, co přinese, pokud dovolíme pokračování, se vymyká nejhorším nočním můrám. Epitaf Nejdřív si přišli pro extremisty, ale já nebyl extremista, tak se mlčel a cítil se bezpečněji. Potom přišli testovat a očkovat moje děti a rodiče, ale já nebyl dítě ani důchodce a bylo to pro jejich dobro. Rodiče mi umřeli na následky vakcíny a děti mají vážné následky, ale to se stává a jsou to jen výjimky. Pak si přišli pro odpůrce vládních nařízení a někam je odvezli, ale já nařízením neodporoval. Tak jsem byl rád. Pak jsem viděl střílet a umírat lidi na ulici, protože jim došel sociální kredit, ale já ho měl. Mohli si za to sami. Pak si přišli pro mě, protože jsem šel na nákup a zapomněl si očkovací občanku, ale stejně mi už došel kredit. Svoboda a demokracie. Totalita, nesvoboda a tyranie nejhoršího typu. Demokratické zřízení doplatí na to, že bude chtít vyhovět všem. Chudí budou chtít část majetku bohatých a demokracie jim to dá. Mladí budou chtít práva starých, ženy budou chtít práva mužů a cizinci budou chtít práva občanů a demokracie jim to dá. Zločinci budou chtít obsadit veřejné funkce a demokracie jim to umožní. A až zločinci demokracii nakonec ovládnou, protože zločinci od přírody tíhnou po pozicích moci, vznikne tyranie horší, než dovede nejhorší monarchie nebo oligarchie. Sokrates Že doba vymknutá z kloubů šílí, jak pravil klasik, je všeobecně známé, ale to šílenství graduje, a je využíváno k útokům na samý základ lidské společnosti. Zkrátka a dobře, dle hesla Psychopati všech zemí spojte se. Se spojili a teď řádí jako zlatokopové na klondajku. A tak tu máme zase něco nového. V poslední době se našel další způsob, jak lidem vysvětlit, že svazek dvou jinopohlavních jedinců, tedy manželství žen a mužů, je přežitek a tu jejich ideologii ke zničení lidstva, či lépe řečeno ne lidstva, ale bílé rasy, začaly servírovat v další podobě. Tou je polyamorie a ta je přece fajn. Tak si dáme ještě jednou defense a na toto téma. Titulek zní Polyamorie a neb eufemismus pro vztahový grupáč. Chápu, že světové elity budou propagovat vše, co omezí světovou populaci a snažší a přijatelnější pro jejich PR je podporovat bezdětný, volnomyšlenkářský životní styl, než třeba bombardovat civilní obyvatelstvo nebo vypouštět zabijácké viry. <coughs> no. Nicméně už po několikáté jsem narazil na novinkách na články propagující jak jinak než západem inspirovaný trend Polyamorie Po feministickém brainwashingu, tedy vymývání mozku, jehož účelem bylo snížení počtu klasických rodinných jednotek, protože typicky ženské činnosti jsou přece pod jejich úroveň a vaření a uklízení je sexistické, což samozřejmě vedlo k většímu výskytu rozvodů, ale i žen kariéristek přišly další trendy, jako je podpora homosexuálních svazků, nebo v případě Spojených států, kde vás bez pojištění nechají takřka chcípnout na chodníku, ale přesto vám zdarma proplatí změnu pohlaví se vším všudy, pokud to doporučí minimálně dva psychiatři. Takové společnosti se říkávalo volná láska a praktikovalo se to výhradně u špinavých hipíků. Dnes je to opět in a trendy. A mainstreamová média to vychvalují, vyvracejí mýty o tomto toxickém způsobu soužití a snaží se o normalizaci této polygamie bez svatby, ve snaze vytlačit poslední zbytky civilizovaných a prověřených způsobů randění, manželství a sexuality. O co vlastně jde? Polyamorie je typ romantického a sexuálního soužití tří a více osob bez ohledu na jejich pohlaví. Zatímco v polygami, tedy polygynii a polyandry, je konstantní počet mužů a žen v polyamorickém vztahu může spolu kopulovat třeba 13 mužů a 64 a žen, nicméně reálně jde o vztah pouze několika jedinců. Polyamory propaguje vždy pouze dominantnější z partnerů, například hrdinka, samozřejmě v uvozovkách hrdinka, dokumentu v síti Tereza Těžká, která lovila sexuální predátory, ačkoliv se k ním sama hrdě hlásí. Pro představu si ukážeme vztah dvou mužů a tří žen. Petr, dominantní samec, a jeho přítelkyně Emma si do svého vztahu přizvou Jarmilu, která si nemůže najít partnera a nechce zůstat na ocet a ani potají masturbovat ve svém pokojíčku při sledování úpířích deníků, a protože má nízké sebevědomí, pak vstoupí do onoho svazku, protože si milně myslí, že na nic lepšího nemá. Petr je radostí bez sebe, že má další fresh pichnu a může si s ní a emou střihnout trojku, kdykoliv se mu zachce. Emma si v duchu říká, že je to lepší, než kdyby ji Petr podváděl, což tento typ vztahu stejně nevylučuje, a i jí to za chvilku začne vyhovovat. Přece jen je to lepší, než kdyby ji Petr vyměnil za jinou. Tak si takto Petr, Emma a Jarmila zajdou jednou do hospůdky, kde narazí na klasický monogamní pár, radka a květu. Zakecají se spolu a Petr s Emou jim hned vysvětlí, jaké úžasné výhody jejich neortodoxní vztah má. Jarmila se pouze nesměle usmívá a přikivuje. Po pár panácích se oba páry, v úvozovkách páry, dohodnou na fúzi svých svazků. Radek nechce přijít o květu a tak souhlasí. Emma má během měsíce interview s redaktorem bulvárního plátku, který se navenek tváří jako seriózní médium, kde polyamory vychválí do nebes, aby tak ospravedlnila svou deviaci a inspirovala ostatní k tomu, aby ji následovali. V polyamorii jsou si všichni rovni. Reálně to však nefunguje. Radek musí denně poslouchat, jak mu Petr klátí mladou spolu se svými dalšími konkubínami a může doufat, že si se svou holkou alespoň jednou týdně vezne, což je pro něj vzhledem k jeho nízkému věku a zkušenostem procházka rájem a je tedy ochotný takovýto toxický vztah tolerovat. Dokonce cítí k Petrovi náležitou úctu jako obyčejný člen tlupy k samcovi skupiny. Situací, jako je tato, je mnoho. Variací je též dost, ale v žádném případě se mi nechce věřit, že by někdo mohl svou lásku či pouhou pozornost rozdělit rovnoměrně mezi více lidí. Lidé mají své preference a i když si objednáte v hambinci dvě dívky, nejspíše budete ejakulovat do té pohlednější, technicky budete ejakulovat do prezervativu, ale víte, co tím myslím. A stejně tak to bude fungovat i v polyamory. Navíc vyvstává spousta morálních otázek, jako kdo se bude starat o dítě, pokud některá z žen otěhotní, kdo bude platit alimenty a tak dále. Nejsem žádný politán, ale raději než toto bych byl schopný tolerovat nevěru nebo docházení na swingers party, Navíc mám už od počátku problém s nomenklaturou této odpornosti, protože amor znamená latinsky láska a tyto vztahy jsou oblíbené zejména u generace Z, mileniálů, a jsou povětšinou čistě sexuálního charakteru. Proč to vlastně nenazývat pravými jmény? Promiskujte. Ale dnes je škatulkování v módě. Například lidé, kteří chtějí sex pouze s někým, koho mají rádi a nestojí o rychlovky, si dnes říkají demisexuálové. Proč pojmenovávat normální chování? Buď je někdo transka, nebo je normální. Trandáci ale vymysleli slovo cis pro běžné jedince. Opravdu je mi z těch trendů zle. Nejspíš si koupím letenku do Kábulu, kde je svět ještě v pořádku. Samozřejmě, v úvozovkách v pořádku. Blížíme se do finále. Před námi je poslední dnešní příspěvek a já se mohu pod něj s klidným svědomím podepsat. Tak se na něj podívejme do pevných zpráv. V nich Ladislav Jakl říká: O tempora, o mores. Náš svět se mění. Jsme svědky nástupu z divočelého progresivismu a před našima očima probíhají likvidace osvědčených společenských struktur, ctností a individuálních svobod. A co víc? Proces této změny se stále urychluje. Už nepostupuje salámovou metodou, metodou vařené žáby. Postupuje revolučně, bez zdržování a velkých diskuzí. Odpůrci jsou umlčováni a společensky likvidováni. Liberální levice, pokrokáři, nám vnucují svou agendu všemi cestami. Jejich propaganda na nás útočí v každé druhé televizní reklamě, dětském pořadu, v umění celkově, v činnosti nátlakových a zájmových aktivistických seskupení prostřednictvím politiky bank a dalších korporací. Politická scéna před nimi zbaběle couvá, nebo dokonce jejich agendu snaživě podporuje. Progresivisté postupují skutečně totalitárně. Zvykli jsme si tento termín nadužívat, ale on se nehodí pro každou nesvobodu, pro každou diktaturu. Mnohé diktatury minulosti si vystačily s politickou a ekonomickou mocí, po případě s ovládnutím nástrojů propagandy. Ale neměli vždy ambici zasahovat tak plně do hloubky, jak to vidíme dnes, tedy i do mezilidských a rodinných vztahů a do podstaty individuální identity. Nastupující moc takovou ambici má: zasahovat i do intimna, do soukromého života, do myšlení, do ryze osobních důvěrných vztahů. Tedy úplně, totálně, do všech stránek lidského života a lidské podstaty. Proto se ve skutečnosti teprve na ně beze zbytku hodí termín totalitární. Všichni to vidíme. Pro starý dobrý svět už není místo. A teď se zastavím. Ano, máte pravdu, je to lkaní starého plešatého dětka, Lkaní tolik podobné těm, jaké od starců neschopných se přizpůsobit pokroku, zaznívalo nejméně od časů ciceronových v podobě bolestného výkřiku O tempora, o mores. A nejméně od těch dob, určitě už mnohem dříve. To vždy byla nezvedená mládež i pohoršená starší generace, které nezbývalo, než jen zprásknout ruce. Je tu ale jeden rozdíl. A kvůli němu čtete tyto řádky? Ne kvůli 120. 8.92. lamentaci nad úpadkem světa. Je tu totiž jeden rozdíl. Rozdíl podstatný. Nejen v tom, že skutečné rebelanství je nutně spojené s ochotou a připraveností snášet důsledky, ústrky, tresty, dopady, ostrakizaci, s odhodláním přinášet oběti. Nic takového dnešní rozmazlení revolucionáři neriskují. Je tu ale ještě podstatnější rozdíl. Ano, vždy se mládež bouřila proti panujícím poměrům a pořádkům. Každá nová generace se chtěla vymknout stávajícím pravidlům a dosavadnímu uspořádání světa, i ta moje. I mě by mohl lec kdo vmést do tváře. Mé undergroundové máničkové mládí, ze kterého jsem ještě nestihl tak úplně vyrůst. Ano, i my jsme se bouřili, i my jsme neposlouchali, i my jsme nechtěli respektovat společenské konvence. Ale proč? Z části jistě i z nepochopení, ale hlavně kvůli tomu, že jsme si chtěli žít po svém, jako chtěli všechny generace buřičů před námi. A v tom je ten podstatný rozdíl oproti dnešku. My jsme starším generacím nevnucovali ten svůj životní styl, svůj způsob života, svůj Big beat, své oblečení, vlasy, názory. Za to současným revolucionářům nejde o to, aby si oni mohli žít podle svého. V tom jim nikdo nebrání. Oni chtějí své představy o životě vnutit i nám všem ostatním. My jsme žili tak trochu podle hesla jednoho z nejlevicovějších muzikantů 70. let, Johna Rotena, který se, paradoxně právě on, jistým kouzlem nechtěného, dopustil snad nejkonzervativnějšího výroku v dějinách, když na otázku, jestli si myslí, že svými písněmi změní svět, odpověděl: Ale já nechci měnit svět. Já se jen snažím, aby svět nezměnil mě. Dnešní revolucionáři ale svět měnit chtějí. Ne kvůli tomu, aby si mohli žít podle svého, ale kvůli bohorovnému přesvědčení, že i všichni ostatní lidé, mladí i staří, mají od nynějška žít podle nových revolučních představ. Tihle progresivisté nechrání svůj způsob života. Oni útočí na nás, oni chtějí měnit nás, naše životy. Chtějí vládnout světu. A vnucovat mu své pořádky. Takže pokud dnes probíhající revoluce někomu vadí, není to jen lkaní tisící generace nad novou další nezvedenou dobou. A pokud s onou revolucí někdo bojuje, není to jen projev zastydlého lpění na překonaných schématech žití. Je to obrana svobody žít si ve svém normálním světě. Jako vždy po hodině plavby monitorů ve vodách naší mediální scény dochází zákonitě k tomu, že se blíží kotviště a tudíž plavba končí. Inu co na plat, tak zase v pondělí. Jen si nakonec dovolím připomenout, že po dnešním hostu Vladimíra Kapala Karle Maříkové přijde na řadu opět Studio Kalich s 16. částí z knihy Nikolaje Viktoroviče Starikova kdo přinutil Hitlera přepadnout Stalina. No a když jsem v tom upozorňování, tak v pondělí po deváté, samozřejmě večerní, přijde na řadu druhá část z knihy Tomáše Kašpara Očkování, hrozba nebo záchrana. No a protože volby jsou za rohem, jak jsem řekl na začátku, za pouho pouhých 29 dní a všechny možné strany, včetně těch obskurních, jako jsou třeba Piráti, odésáci, topáci, lidovci a stánkaři a Ježíši Kriste, ta fronta pokračuje, šlachtová policajická grupa, rozvolněná Bobošíková and company Tricolora a tak bych mohl pokračovat ještě dlouho a dlouho. Je smutné, že do jedné řady s nimi se zařadila i socdem. Konec konců by se tahle klaka, která má vlastně společný a jediný program Antibabiš, mohla spojit do antinárodní fronty a hlasem společným a nerozdílným nás úpěnlivě přesvědčovat o tom, že nás zachrání, nebo oni jsou ti jediní a nejlepší a hlavně nikdy nelžou. A to, co dělají a dělali v minulosti, konali vždy ku prospěchu tohoto národa a nikdy jinak. Tak si dnes na závěr dáme torzo písničky, která se zove Pravda neustále vítězí a kdože ji nahrál a naspíval, už v roce 1995 Mňága až Džorb. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kalich loučí Ivan Votava. A v pondělí, jak už jsem řekl, naschledanou.